Šus Farmus, zdravím všechny, co mě sledují na mém kanále na YouTube, zdravím všechny kamarády, zdravím všechny známé posledního videa z letošního roku. Tentokrát je to teda ze stroje GCB práce, protože poslední den v roce trávím v práci, což mě samozřejmě zas až tak moc jakože nějak nevadí, není to nějak extra dlouho, takže to nějak přežiju. A natáčím toto video ne z toho důvodu, že bych vám chtěl ukázat něco tady z nakládání, což asi kteří mě sledovali nebo znají video, které jsem dělal v létě právě o prázdninách na siláž, takže je to ta sama jama silážní, kde se dělala siláž. Jinak video je samozřejmě na YouTube. A se tady zvážím, ono na té, tento to asi nebude vidět, ale nevadí. Natáčím toto video jenom z toho důvodu, protože bude velice krátké, je to z toho důvodu, protože vám chci popřát do nového roku 2022 všechno nej, hodně zdraví, hodně lásky, asi je to nejlepší, co si můžeme přát, ale jak i hodně úspěchů pro ty, co dělají na bioplynových stanicích, málo poruch a ať vám to šlape, ať netrávíte v práci zbytečně víc času, než musíte, tak jak určitě někteří píšou a dělají to. Takže z tohoto důvodu jsem chtěl natočit video jinak. Pro ty, jak jsem říkal, pro ty, co sledují, vidí, že jsme tady dělali siláže. Jsou z toho dvě videa. Takže ví, jak to je, jak to tady prochodí. Jinak je to naše bioplynová stanice. Tak jak jsem už xkrát říkal, nebudu ukazovat nějaké záběry zbytečné, jo, které to. Jinak tady se můžeme podívat, že horní žlab už máme prázdný. No, tam nějakých 3600 tun. Jo, a najeli jsme teďka na spodní, takže teďka budeme tady odebírat první, vidíte, že teprve začínáme, se tady druhý den a uvidíme, jak nám to bude pěkně odsýpat, tak nám to bude vycházet. Mám tady trošku vody napršené, ale to se nedá nic dělat. Takže z tohoto důvodu vlastně jsem chtěl vám popřát a doufám, že příštím roce natočíme zase něco, nebude to nic extrémního nebo nic extra velkého, ale pokusím se něco natočit z těch strojů, má to docela popularitu, takže lidi se na to rádi dívají, když samozřejmě, tak už jsem xkrát říkal, kolikrát, že nedělám přímo v zemědělství, teda v zemědělství přímo ve strojích, v traktorech, pardon, takže ty videa nebudou ode mě nějaké farm vlogy přímo z traktoru, samozřejmě občas do toho sednu, když je potřeba, ale je to velice málo, protože samozřejmě moje práce je tady na bioplynové stanici. Takže ještě jednou vám přeju krásného Silvestra. Moc to nepřežeňte s alkoholem, ať vás zítra nebolí hlava, protože se říká, jak na nový rok, tak po celý rok, tak ať vás potom celý rok nebolí hlava. Což nás asi bude stejně bolet z politiky a ze zdražování, ze všeckého, tak ať nás nebolí ještě i ze chlastu. A jinak teda, tak jak jsem říkal už jednou, hodně zdraví, hodně štěstí, hodně lásky. Dávejte na sebe pozor a děkuji vám za odběry, děkuji vám za lajky, za e-maily, které jsem dostal za celý rok a uvidíme se zase v tom roce 2022, když možná už ne asi tak často, jak to bylo tento roce, asi trošku uberu, protože to zabírá hodně času a nemám na to ani čas a už jsem přece jenom starší člověk a musím odpočívat, takže tak. Tak jo, takže si mějte hezky a ahoj.